V Minecraftu je opravdu hodně zvířat, ale popravdě většinu z nich ani tak často nevidíte. Některý zvířata jsou prostě hodně vzácný, jiný zas otravný a jiný zas popravdě zbytečný. Takže proto mě dneska napadlo postavit obrovskou zoo, ve který budou úplně všechny zvířata z Minecraftu. Budou mít nádherný propracovaný výběhy, budu se o ně krásně starat a nezapomenu ani na ty otravný a zbytečný zvířata, protože chci dát všem šanci. Ovšem některý zvířata budou hodně těžký dostat do zoo, skoro až nebezpečný. OK, a našel jsem úplně perfektní místo, kde bych mohl tady tu zoo postavit. Je to tady ten krásný kus zeleně nedaleko mýho ostrova. Myslím, že to bude nejlepší postavit tady. Navíc tady nejsou vůbec žádný stromy, je to docela rovný, což nám ušetří hodně práce. No, ježišmarja, jsem se lek. Zůstaňte tam vzadu, hele, já se tady jenom pokládám hlínu. Tak a máme tady krásnou rovnou plochu. Teď teda můžeme začít stavět tu zoo. Vezmeme si hromadu andesitu, hromadu cobblestonu a hromadu vypečeného kamene. A začneme stavbou obrysu. Tak bum a obrysy všech výběhů pro zvířata jsou hotový. No, ještě kompletně ne, zatím to je jenom takhle jedna vrstva, ale co je tady to? What the fuck? Co je tady to za budku? Oh jo, tady to je ten týpek, který mám doručit merch. Tak, tady máš, šéfe. A tady to můžete být vy, protože jednu objednávku ze seriakry.store budu před Vánocema doručovat já osobně. Jo, nedělám si srandu, máte šanci být snad první fanoušek, co mě potká naživo. Máme tam luxusní barevný mikiny, novou kolekci nebo moji vlastní hru SirYakari Duel. Takže si můžete vybrat a třeba vám to místo pošťáka doručím já. Jo, odkaz bude taky dole v popisku. A teďka bych měl udělat vlastně kompletní obrys tady tý zoo. No, bude to takový obří čtverec, ale ne úplně. Teď už to vypadá hodně dobře z nebe, hele, je to takový čtverec, ale takový maličko zajímavější, až to není prostě jenom všechno hranatý. Ale takhle vysoký výběhy samozřejmě zvířatům stačit nebudou, budeme muset trošku navýšit. A ok, vypadá to líp, ale myslím si, že to asi pořád nebude dost, takže bych tam dal ještě jednu vrstvu a máme hotovo. Krása. Máme krásně 3 bloky vysoké stěny, 3 bloky vysoké výběhy a dokonce do nějakých výběhů sami zašli zvířata, když jsem to tady stavěl. Že tady mám 2 prasata, tady už je kůň, oni už si vybrali svůj vlastní výběh, kde chtějí bejt, tak tam prostě vešli, já jsem dostavil okolo nich a teď už neodejdou, no. Takže tady je kůň, ještě někde tady je nějaký mob. Jo, tady je ovce. Když se nemusel ani nic dělat, ty mobové tam prostě vešly. Ok, no takhle to samozřejmě ještě hotový není. Musíme sem přidat ještě takhle cestičky z hlíny, co povedou mezi výběhama, a by se tady dobře chodilo. Ok, a hlíny teda moc nemáme. To je docela blbý. No, ale natěžit hlínu není problém. Vezmeme to takhle lopatou, takhle to bude rychlý. Tady to by mohlo stačit, ještě se za letu vykraftím takhle coarse dirt, tak. A takhle ze vzduchu to vypadá fakt dobře. Tak a tady to budu takhle kombinovat, tady tu coarse dirt a normální hlínu, aby tam nebyla jenom jedna, bylo to takový zajímavější. Dělal jsem to v minulý epizodě v té obří ovci a tam to vypadalo podle mě docela dobře, takže proč to neudělat znova? Teď už to vypadá ale hodně dobře. Už máme v podstatě všechno tady to hotový. Teďka už tam zbývá postavit jenom ty jednotlivé výběhy. Chtěl jsem říct, že máme všechno okolo hotový, ale asi nemáme. Jsem to zapomněl osvítit tady pod tím. Na sakra. Tak ještě zaletíme teda protočky a dáme tomu tam světlo dole, ať se tam nespawnují nějaký monstra. Ok, máme 2 staky torček, to by snad mohlo stačit, ono tam toho bude docela dost, já se tam teď bojím vejít, tam bude hrozně moc příšer. Tady někdo? Ne, vypadá to docela v pohodě. Nesmím, že jak jsem teďka odletěl, tak se všichni despawnuli. Ne, někdo tady je, zombíci. Už mám malý zombík. Okay, proč je tady tolik zombíků? Ok, lepší než creepery, popravdě. Ok, běžíme, ty jako doufám, že nepotkám creepera. Okay, žádný creeper zatím, máme štěstí. Ale ne. Ok, chcípni, WTF, proč jsem dostal achievement? Ok, to je divný. Ok, vypadá to tady dobře, že by se měli všechno osvětlený, nesmím na nic zapomenout, ale já nechci, aby tady pak ty mobové rušili ty zvířata, co tady budou mít ty klidný výběhy. A vypadá to, že by všude mělo být světlo už. Ty bogo, to je takový bludiště tady to. Okay, no ale už tady nic, žádný mob není. Ok, asi dobrý. Světla máme dost teda. Takže teď už teda je všechno hotový, kromě těch výběhů. Na těch začneme pracovat teďka. Máme jich tady 36, což znamená, že tady budu mít 36 mobů. A nějaký mobové už sem přišli dobrovolně, takže to využijem. Máme tady toho koně, ten si vybral tady ten výběh, takže mu ho nechám. A každý výběh vydekoruju podle toho moba, co tam je. Takže kůň samozřejmě ten se nachází na louce, takže tady to už se celkem hodí. Ale postej mu tady ještě nějakou takovou stáj, nějaký přístřešek, ale mám tady trošku balíků sena, ty mu sem taky dáme, samozřejmě mu je tam nechci dávat tak, aby on mohl výjít ven, takže mu je dáme takhle, takhle uděláme trapdory, bum, dám mu sem nekonečný zdroj vody, bum, dáme mu tam vodu, ještě dojdem pro jednu, je tady menší problém, že tady nejsou žádný schody na tady to, no ale tak já se budu stejně většinou jenom lítat, takže to asi nevadí, tady to vyměníme takhle za dřevo, krása, může se tady jít napít a tady mu udělám takový menší přístřešek, hele, tak nějak takhle, ale nic extra složitýho, ty výběhy nejsou zase tak velký, protože v nich stejně bude jenom jedno zvíře, takže to bude takový minimalistický, ale já rád stavím takovýhle malý stavby, takže hej, mě to nevadí, dávám mu to sem takhle, já myslím, že to vypadá dobře, tady se budu moc schovat před deštěm, takhle sem dám ještě tu coarse dirt, ať to vypadá trošku zajímavěji, jakože to je takhle tady trošku vyschlý pod tou střechou, protože tam logicky neprší, takže tam není tráva. OK, no a kůň myslím, že má nádherný výběh. Ještě musím dáme osvětlení. Bum, bum. A vejde se po tohle krása. Jsem se bál, aby nebyl moc vysoký. Ano a musím říct, jo, první výběh celkem pěkný. Myslím, že se to docela povedlo. Tak jdeme na další. Tak, který mob mi sem ještě dobrovolně přišel. Máme tady prase, ale máme tady dvě prasata, ale ne. Já vám to říkám čuníci, ale tady je místo jenom pro jednoho. Ano, takže to rozhodneme pomocí dropperu. Dáme tam vpravo a vlevo, takhle pojmenovaný papíry. A podle toho, který vypadne, tak ten čuník přežije. Takže se připravte, oba dva se radši nedívají. Jsou asi hodně nervózní. Vyhodíme papírek a který to bude? Vpravo. Ok, ty žiješ a ty zmizíš. Tak jo, čuníku, hele, ty seš ten vyvolený. Mám tady pro něj podzol, protože to vypadá trošku jako bahno. Takže, no a čuníci vždycky si rádi hrajou v bahně, takže mu to sem takhle dáme. A jo, já vím, že v Minecraftu je blok bahna, že se to jmenuje mat, ale to podle mě nevypadá tak dobře jako tady to, takže mu sem dám podzol. Tak, no, ale už si sem šel, moc se mu to líbí, ještě mu sem dáme trošku coarse dirt. Tak, jakože takhle jako takovej přechod. Oh, what the fuck, co jsem to tady postavil? Ups. OK, to vypadá dobře. Mohl bych musím dát ještě koryto s vodou. Tomu uděláme třeba takhle tady. Zaletíme rychle pro vodu. Dáme vodu, OK. Tak, tady to vyměníme za dřevo. A co by se mu ještě mohli dát? Možná nějaký menší přístřešek mu tady uděláme, ne tak velký jako pro koně, ale tak něco by se mu sem mohli dát. Takhle semka do rohu třeba. Ještě mu sem dáme ale nějaký jídlo, mohli bychom mu to dát takhle sem, tady to odkopu, sem dám takhle vodu, ok. Neutíkej, on utíká, ne, čuník na utěku, pojď zpátky, takhle to tady zoráme a dáme mu sem mrkve, a tady takovou menší zahrádku, to si pak může dát sníst, no, takhle si myslím, že ten čuníkův výběh je teda hotovej, máme dva. A jdem na další, protože tady ještě jeden mob někde, ne? Ta ovce tady někde byla. O, tady je ovce. Ok, co sem dáme ovci? Můžu jí sem dát taky trošku tady toho sena, že ovce taky jedí seno. Ok, no ale ovce jsou většinou na louce, takže bychom jí tady mohli udělat prostě třeba jenom takhle jeden nějaký strom. Ok, myslím si, že to nevypadá špatně, ještě jí sem dáme trošku vody teda, by se taky mohla napít, no jenom jeden blok vody, to jí bude stačit. A ještě tu ovci pro jistotu pojmenujem, tak, aby byla duhová, protože v minulém videu si pár lidí stěžovalo, když jsem dával všechny ovce do mojí farmy, že tam nebyla ani jedna duhová, takže tady máme duhovou ovci, tak. Ok, pojmenuju i ty ostatní dva moby, i to prase, i toho koně, tak, to ještě musím přijmout osvětlení, aby se ty mobové nedespawnuli pro jistotu, i když oni zatím teda nezmizeli, a to jsem tady lítal tam a zpátky, takže asi by to bylo v pohodě. Ok, já jsem si spletl ty name tagy. Kůň se jmenuje Čuník a to prase. To prase se jmenuje Šemík, výborně. Ok, tak to tak necháme, nevadí. Nikdo další tady není? Žádný další mob? Ne, myslím si, že ne. Ok, tak jdem dalšího ulovit. Tak a naštěstí to nebude vůbec těžký. Máme ho. Další mob je prostě ryba. Takže někde tady uděláme takový menší akvárium. Vyčistíme tu trávu. Dáme sem písek. Dáme sem hlínu. Zalejem to celý vodou. Hlínu odkopem. Dáme sem trošku vodní trávy. Nějaký uděláme trošku větší. Dáme sem trošku kelpu. Tak a dáme sem rybu. A další výběh je hotový. A nebo počkat, hele, dáme ještě k té rybě lososa. Tak, to jsou v podstatě dva stejný mobové, takže bych zastavil dva úplně stejný výběhy, tak je dám prostě do jednoho. A potom, jelikož jsem měl pár vajíček v inventáři, tak jsem je zkusil hodit do jednoho výběhu, jestli se náhodou nespavne slepice. A podařilo se to, slepice spawnula, takže jako další jsem postavil výběh pro slepici. Postavil jsem jí tam takový menší dům. Má tam dvě patra i okno pomocí tohle trapdoru udělaný, zelený, což je docela zajímavý. Pak jsem jim dal trošku sena, menší přístřešek s vodou a trošku osvětlení. Jako další jsem udělal výběh pro krávu, protože kráva se spawnla hned kousek od zoo, tak jsem ji tam jenom zavedl. Postavil jsem jí tam pár stromů, dal jsem jí tam trošku sena a taky trošku osvětlení. Pak jsem si řekl, že by bylo docela jednoduchý udělat výběhy pro tropickou rybu a pro pufferfish, takže to jsem udělal. Obě dvě ryby jsem chytil v oceánu, nazbíral jsem pár korálů, nějaká ta podvodní tráva, trošku kelpu a pak jsem tam jenom hodil ty ryby. Co se to děje tady? Ten kůň se tam točil, co to bylo? To tady užívá, to je úplně nadšenej, to je z toho jeho výběhu. A už to... Už to dělá znova, pane bože. Tak je, nevím, jestli je nadšenej z toho, nebo jestli je úplně zmatenej. O, hej, počúvaj. Vy nejste zvířata. Návštěvníky sem ještě nepouštíme. Oni se spawny ve výběhu. Hej, běžte pryč. Já mám teďka ten efekt a nemůžu do vesnice. A nebo bychom to mohli využít a dostat sem do zoo jednoho z nejtěžších mobů. Jo, je poblíž nějaká vesnice? Myslím si, že jo, táhle těm stěn by měla být jedna. No a já se musím přiznat, hele, když jsem vybíral vlastně, co všechno je zvíře v Minecraftu, co všechno by mělo do té zoo přijít. Je to takový sporný, by se dalo říct, protože že jo, samozřejmě zombíka by asi nikdo jako zvíře nepovažoval. To je prostě monstrum, ale zas na druhé straně třeba pavouk jako je taky monstrum, ale na druhou stranu je to i zvíře. Pavouk bude tady v té zoo, to jsem uznal jako zvíře. A jako zvíře jsem taky uznal Ravagera, protože jako je to monstrum, ale je to prostě jako je velký bík. Mně přijde, ne? Prostě spustíme raid a jakmile tam bude Ravager, tak ho odvedu. Musíme najít nejbližší vesnici teda. Ok, tady je vesnice. Tak to uděláme prostě tady. Je to docela daleko, ale tak ten Ravager je docela rychlej, se s ním projdu. Hop, raid byl spuštěn. Ok, já si nasadím chestplate, vezmu si nějaký díly, tady nemám žádný zlatý jabka v tom, what the fuck. Ok, vezmu si regeneraci, instant health, mám 2 totemy, ok. Prostě jenom počkám na Ravagera, ani to nebudu dokončovat ten raid, já to zase tak nepotřebuju, mám na to farmu. Tady ty chcípáky sejmu. Pojďte sem, hoši, to by nemělo být tak těžký. Bum. Wow, chcípně. Když máme tady i kočky, to je další mob, který budeme potřebovat, hele. Tak pojďte za mnou, hoši. Tady ty se sekerou, na ty si musím dát bacha, ty dávají velký damage. Ravager, máme ho tam. Ty what the fuck, tam je úplně celý gang tady v řece. Já mám tady nějak bugnutý achievementy tady v tom světě. Nevím, proč je dostávám od znova. A teď, šéfe, se trošku projdem, hele. Ok, pojď za mnou, hele. Tak, pojď na procházku. Jo, nesmím vás tady dělat, on je fakt jako rychlej, takže to je dobrý. Není rychlejší než já, takže mu v pohodě uteču a za chvíli tam budem. Jenom se trošku projdem tady savanou. No, přes řeku mu to moc nejde, tak mu tady postavím takhle trošku pomoc. Kam to plaveš, těho, tady jsem ti postavil dřevo. Jsi není úplně nejinteligentnější. Tak poběž, tak ježišmarja, on nahoru běží hrozně rychle do kopců. Ok, už vidím zo, tamhle ten kámen, to je ono. Tak pojď, šéfe, už tam budem, hele. Možná jsem uměl jako první ten výběh postavit, teďka ne úplně jak ho postavím. Ty problémy vyřešíme potom, teďko tam musím zavřít a já na ty moby nedávám ty menovky, to bych měl dělat. Tak pojď, jaký výběh se ti líbí, do jakýho půjde? Pojď tady do toho. No, jemu sám nechce. Jak to uděláme do prčic? Ok, já skočím dolů a vystavím se nahoru. Yes! Jo, ale v klidu, šéfe. Ok, zůstaň tam. Já si zaletím zatím pro pár nametagů. Tak nejlepší způsob, jak získat nametagy, je prostě koupit. Tady mám ještě 9 nametagů. Ok, já všechny je pojmenujem stejně. Dejte odběr třeba, protože byste měli dělat odběr, hele, snažíme se dosáhnout 1 milionu odběratelů. A je velká šance, že nemáte odběr, takže se podívejte radši dolů. Pokud ho nemáte, tak ho dejte, budu za to vážně moc rád. Ten milion je velký číslo a pokud nám prostě všichni nedají odběr, tak to nedopadne. Ale já musím rychle letět zpátky a jdem nějak vyřešit ten problém s tím Ravagerem, jestli teda mě tam dovolí postavit mu výběh. Ok, pojmenujem Pufferfish, dejte odběr. Wow, ok. Tak tady to taky pojmenuju, dejte odběr. Dobrý. Tak, ještě někoho potřebuji pojmenovat, jo, ještě tady tu rybu a tu slepici. Kde je ryba? Tady, dejte odběr. Ty nejseš pojmenovaný, slepici pojmenuju. Tak já to by měli být teda všichni pojmenovaný, si myslím. Tak jo, a co s tebou, hele? Co postavíme tady tomu týpku za výběh, hele? Já mám nápad, já mu ten výběh postavím takhle tady vedle a pak ho jenom prostě přesunem. Tak já bych viděl, že mu uděláme takhle podlahu ze dřeva. Tak a uděláme mu takhle tady ještě jednu ohradu vevnitř, protože tenhle je takový nebezpečný, tak ať je tady ta zoo bezpečná, tak budeme mít prostě ještě takhle extra ochranu. Takhle tady. Dáme mu sem ale i trošku osvětlení, ať tady zase nemá tmu. Dáme mu sem i trošku listí, ať tady má trošku zeleně. A máme hotovo, teď ho sem jenom potřebuji teda dostat, což bude nebezpečný. Já si vezmu druhý totem do ruky. Protože mě může hitnout i takhle. OK, on umí vyskočit. Já vím, jeho největší nepřítel je voda. To umí zdržet na hodně dlouho. Pěkně, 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 pěkně. Tady má schody. On si za mnou najde cestu. Jo, našel si cestu, krása. Teď pojď sem za mnou. Jest, je tam. A nemůže ven, ne? Snaží se. Ona, že jenom na čerej, tak prostě skáče radostí. Okay, tady mě nehytne. OK. Pořád se k němu nesmím přibližovat, ale jinak to je asi v pohodě. Takže máme chycenýho jednoho z nejnebezpečnějších mobů tady v týzu. Teď přejdem zas na něco lehčího, ale podívám se, co ještě máme v okolí, co bychom potřebovali sem dostat. Jedna z těch věcí by mohla být tady v poušti. OK, na tohle budu potřebovat ale jednu věc, aby to ten mob šel za mnou. Stajíme se u prasete, tohle si vezmu. Bum. Tak jo, máme tady toho moba. Tady je vesnice mnohem blíž. Já jsem věděl, že je jedna blíž, ty jogo, výborně, wow. OK, tady ho máme. Je to králík samozřejmě, tak pojď za mnou. OK, tohle potrvá. Ty jsou tak pomalí, ježišmarja, ale vždycky, když je chci zabít, tak utíkají tak rychle. OK, tak, konečně jsme tady. Teď ho jenom budu muset dostat nahoru. Pojď za mnou, OK, vyskočí tady to, dokáže to. Výborně, ještě jeden skok, krása. OK, pojď sem dolů, yes, a je tady. Tak, jelikož to je pouštní králík, tak bychom mu mohli udělat pouštní i ten jeho výběh. Takže mu tady to všechno proměníme na poušť, kde snad mu to vadit nebude. Takže mu tady začnu trošku kopat. Tak, výborně, trošku terénu musím dáme, to snad nevyskočí. Já vím, že to je králík, že by mohl skočit vysoko, ale tady to snad nedá, takhle 2 bloky. Kaktus musím dát asi nemůžu, to není dobrý nápad, si myslím. Pouští můžeme ale nazbírat pár tady těch mrtvých keříků, tak. A ještě mu tady postavíme takovou menší pyramidu možná, pokud to půjde. Moc pyramida to není. To snad tady z toho nevyskočí ven. Tak dáme mu sem pro jistotu ještě takhle pouštní ochranu, aby nevyskočil vejš, než by měl. Dobrá, to nevím, co je, ale to je ochrana, aby prostě nevyskočil ve tyvogo. Jako další si myslím, že bude úplně nejjednodušší postavit prostě golemy. Takže semka dáme Iron Golema, bum, krása, výborně, ještě, ale je tady jeden golem, já teda jsem golemy považoval jako zvířata. Nevím, jestli s tím souhlasíte, ale mě přišlo jako, že většinou pomáhají. A navíc jsem přišel takový zajímavý, že bychom jim mohli postavit takový zajímavý výběh, hlavně tady Snow Golemovi. Dáme tady zasněžený výběh, což bude dobrý. Ale počkej, ty se nehejbej. Tak, já musím totiž získat sníh, aby jsme mohli postavit zasněžený výběh. Žádný sníh nemám a tady to je podle mě nejrychlejší způsob. Takže tady naklíčíme pár sněhových koulí. Už ho teda můžeme vypustit. On to tady také vlastně zasněží celý, což je docela dobrý. No, Snowglemovi tady vypěstujeme podle mě takhle jeden spruce strom, krása. Ten bychom mu ale měli udělat zasněžený, ať to tady ladí. Tak ještě si ho tady celý zasněžil, ale on si to tady udělá sám. Na to ušetříme sníh, takže tady na to. To takhle dáme, nice. Tak ještě tady mám pro něj trošku ledu. No, on si na to dá sníh, ale když mu to dám semka, tak mu to dáme takhle sem do rohu, výborně. OK, ještě mu to tady pomůžu se zasněžením. Dáme mu sem i trošku takhle terénu, ať to tady nemá jenom tak jako rovný, nudný. Tak dáme ještě sem trošku sněhu, takhle pod strom, krása. Tak, výborně. O ne, on utek! Tady to je blbý! Ale ne. To nebylo chytrý, tady to. OK, potřeba, abys šel zpátky. Už si to rozmyslel, jde zpátky. Ne, sem ne. On se vážně chce jít do toho jiného výběhu. Tak, a máme tady novýho sněhuláka. S tím starým se určitě nic nestalo. Ten se sem jenom teleportoval samozřejmě. No dobrá, takhle to uděláme. No, ale myslím si, že sněhulákovi tady to bude stačit, že takhle to vypadá dobře. Tak a teď jdem teda na jeho souseda Iron Golema. K tomu by se mohli tady postavit takovouhle menší vesnici. Třeba takovýhle dům, co vypadá jako z vesnice. Dáme mu sem i takhle cestu. Dáme mu sem i třeba takhle strom do rohu. Tak dáme mu sem i takovouhle menší zahrádku, jako je ve vesnici. A ještě mu se nám takhle trošku trávy. A nějaký balíky sena, protože ty mají taky vždycky ve vesnici. No, já si myslím, že tohle vypadá dobře. Další mob, který se taky celkem jednoduše dostával do zoo, byl pes. Vzal jsem si pár kostí, zaletěl jsem do lesa, jednoho vlka jsem ochočil, pak jsem ho jenom svez v loďce až do zoo. Tam jsem mu postavil menší boudu, jeden krásný strom a trošku osvětlení. Další zvíře, který je hodně podobný psovi, je kočka. Takže jsem vzal ryby tentokrát, zaletěl jsem do té nejbližší vesnice, tam jsem jednoduše kočku ochočil, i když teda si jí moc nechtělo, docela utíkala. Pak jsme spolu došli do zoo, tady ty mobové jsou prostě jednoduchý někam přepravovat, protože se prostě za váma teleportujou. Musel jsem jí ale vybral zajímavý výběh úplně v rohu a rozhodl jsem se, že jí tam postavím takovou menší savanu. Ať tady nejsou všechny biomy stejný, takže jsem tam postavil takový zmenšený savana strom. Taky jsem tam postavil takovou tu kočičí věž, po který kočky vždycky lezou a můžou si na ní hrát. No a má tam i menší přístřešek s vodou. Další zvíře, který jsem se rozhodl dostat do zoo, protože bude jednoduchý na přepravu, byla včela. Postavil jsem jim nejdřív skleněnou střechu, aby mi neuletěli, to je nejdůležitější. Dal jsem tam pár stromů, hodně kytek, aby tam měli krásnou takovou louku. Položil jsem tam úl a jakmile s ní vyletěla včela, tak jsem ji radši pojmenoval a další výběh byl hotový. Taky jsem postavil výběh pro želvu, tam se na písek, trošku vody, trošku zeleně a dal jsem tam prostě jenom želví vajíčko a ono se časem vylíhne. A podobně jednoduchý zvíře na přepravu je i axolotl. To stačí vzít do belíku, takže to přesně jsem udělal. Zaletěl jsem do jeskyně, tam jsem jednoho našel, chytil jsem ho, letěl jsem zpátky, postavil jsem mu takový zajímavý výběh, kde má v podstatě takovou tu jeskyni kamennou, je tam trošku toho mozbloku, trošku listí. Dal jsem ho tam, pojmenoval jsem ho a další výběh byl hotový. No a teď už máme teda všechny zvířata, co byly jednoduchý přepravit v zoo. No a jelikož se setmělo, je čas chytit zvíře, který se jmenuje pavouk. Je to i monstrum, ale jak je to pavouk, že? Tak jo, kde je nejbližší pavouk? Tady ten. Já ho pojmenuju. Bum, aby se nedespawnul a jdu se vyspat, aby se tady nespawnovali mobové. Oni ty pavouci jsou teďka hodný, ale já nechci, aby byl hodný, já ho hitnu. Tak aby šel za mnou. Tak jde za mnou, OK. Tak jde, jak je vidíme, půjde tady do toho. Tady ten sem přišel úplně dobrovolně. Yes, OK, on uteče ale, pokud mu teď nedám zábranu. Tak, takhle mu to tady postavím a on pak nevyleze ven. Já to vyměním pak za sklo, ale teď se musím dát tady to. OK, jo, ale on takhle vyleze, ale ten blok mu tam vadí, což je dobrý. Že máme pavouka, hele, to nebylo zase tak těžký, budu upřímnej. Taky mám sklo tady, jo, mám, výborně. Takže to tady vyměníme, je na mě pořád naštvaný? Myslím si, že ne. On zad nebude hodnej, což je dobrý na pavoukovi. Tak, výborně, hele, no. A máme to tady. A co tam dáme pavoukovi? Pavoukovi tady vykopu hlínu. Dáme mu sem kámen, klasický. Trošku mu to tady uděláme zajímavější. A dáme mu sem ale hlavně falešný mineshaft. Tak kdybys uhnul, prosím tě. To by bylo dobrý. Kdyby ten pavouk uhnul teďka. Dodáme mu sem takhle jakože mineshaft. Nice. Teď nebude mu tady to vadit, já mu to možná radši celý zastřeším, ty vogo, tím sklem, protože nevím, jestli takhle nebude on moc vylíst ven. Tak mu to takhle tady zastřešíme teda. OK, tady mu nechám jednu takovouhle díru. OK, dáme mu sem koleje do mineshaftu, ať to vypadá co nejlíp. A myslím si, že pavouk má hotovo. Okay, já si zaletím ještě pro trošku skla a vezmu si tady doma ještě pár věcí, které budeme potřebovat na další moby, protože tyhle výběhy budou trošku jiný. Tak mám tady shulkerbox, yes, jeden je volnej. Okay, dáme do shulkerboxu pár těchto věcí. A teď teda přijde čas na jedny z těch nejtěžších mobů. Kam je dáme? Asi někam na kraj, aby nebyli tak nebezpečný. Možná sem? Máme tady místo vedle koně, jo. OK, tady si vezmu tohle a tohle. Postavíme tady nether portál, tak. Protože pár zvířat je i v nedru. Takže, tady z té strany ho zablokuju, aby nevycházeli tudy. OK. A dám se podívat, kde mě tady to v nedru spawne. To mě docela zajímá. Oh, what the fuck, kde to jsem? Okay, to není úplně dobrý. No, z nedru potřebujeme 2 moby. A nevím, jak je sem dostanu. Tady to je hrozně blbá lokace. Okay, jeden z nich je Strider z těch mobů a tady portál by se mohli postavit, myslím, takhle tady dole a ono by se to pak spojilo, takže ho přesunem dolů. Okay, jdem to zkontrolovat, jestli mě to teleportne tam do toho portálu Uzo. Jo, výborně, to funguje. Takže teď by to už mělo být jednoduchý. Já si tady z toho vytáhnu. What, já jsem si to nevzal? Tak proto musíme doletět. Potřebuju jednu tady tu houbu. Výborně, na to se totiž láká Strider. Okay, jeden už se hodně přiblížil. Je potřeba, abys šel za mnou, šefe. Mám tady tvoji oblíbenou houbu. A už jde za mnou, krása. Pojď sem. OK. Tady to odblokuju. Pojď do portálu. Yes, je tam. Tak a teď jenom tady půjdeš sem dolů. Tak, výborně. A máme Stridera. Postavíme mu teda výběh tím, že tady to odkopem. Dáme mu sem trošku nedraku, trošku magma bloků a taky trošku lávy. Tak a výběh pro Stridera je hotový. Myslím, že to vypadá docela dobře. OK, no ale tímhle v nedru ještě nekončíme. Teď přijde totiž ta pravá výzva. Já ten portál budu muset dát zpátky nahoru asi zas. Tak, OK, easy, funguje. Tohle teleportuje mě to sem, ale ne gast. Já si sem zaletím. Vezmem si tady to a tady to. Fire Resistance a Night Vision, tak. Ještě si pro jistotu dám ale jeden Regeneration, ať se dohealuju. Tak, a bude muset tamhle s tou biomu až tamhle k tomu portálu, který je za tím fortresem, přepravit jedno velký prase, který počítám jako zvíře, protože to je prostě jenom velký prase, je to hoglin. A tamhle je jeden, ok? To je dobrý, hele. Jak daleko se dostaneme, když tam půjdeme takhle? To je dobrý, to je dobrý. Jde za mnou. On na ně útočí. Dej mu. Dobrý, pomohl jsem ti. To jsou naši nepřátelé tady. Oni se mě snaží zabránit přepravu tady toho velkého prasete. Tak, jak to uděláme teď, hele? Budeme tady muset asi udělat schody nahoru, prostě. Tak, postavíme tady 2 bloky široký schody teda. Ok, výborně, schody máme. Pak uděláme takhle tady cestičku. Ok, a teď si myslím, že už by cesta měla být kompletní. Tady někde je ten portál, jo, tady je. Tady se teda musím zbavit tady té lávy. Tak a já teď ale ten portál musím zrušit. Hoglini se bojí totiž nether portálu, takže on by k němu nešel dobrovolně. Já půjdu tudy, tady ho pak zablokuju. What the fuck, on tady není. Ok, tak asi se despawnul. Ok, jak jdem pro druhýho, hele, tady to byl test. Teď to vyjde. Tamhle vidím jednoho. Ok, pojď za mnou. Počkej, on mě nevidí? Jsi slepej? What? On je hodnej na mě. On je plně naštvaný na toho piglina nebo na něco. Ok, už jde za mnou. Výborně. Ok, už jsme tady u schodů. Pojď, půjde on nahoru, je chytrej. Jde nahoru za mnou, krása. Ok, teď snad to nespadne tady v té zatáčce. Budu doufat. Ok, nespadnul, dobrý, je inteligentní. Tak a teď máme úzký most, on je docela široký. Ty vole, on jde úplně po kraji. Ok, to mě docela znervózňuje. No dobrý, zvládnul to. Pojď za mnou, sem. Máme ho tam, výborně. Chytli jsme ho u portálu. A jemu se to pořád nelíbí. Třeba by šel za mnou tudy. Yes, a je tam, teleportoval jsem ho. Teď jenom teda pojedeme na druhou stranu. Je tady, já mu musím dát ty vole jmenovku, aby se nedespawnul, ok. On na někoho útočí. Pojď za mnou. On zabíjí mýho psa! Ne! Nezabíjí ho! Dobrý, já jsem musel zabít toho psa. To nešlo. Tady je mnohem vzácnější, tady ten mob. OK. To bylo docela blbý. Jsme tady měli připravit něco lepšího pro něj. Já potřebuji, aby šel sem. Tady mu uděláme výběh, tak to dovedem tam tudy. Já mu možná připravím ten výběh, ale protože on na mě bude útočit vlastně. Takže nejdřív mu postavíme výběh a pak ho sem dostanem. Tak OK, odkopem mu trávu. Dáme mu sem trošku nedraku. A taky trošku tady toho. Tak, krása, trošku mu to tady vylepšíme. Dáme mu sem nějaký jeden strom třeba. OK, to vypadá dobře. Tady tomu bude muset stačit. Výběh má teda připravený. Teď ho sem jenom bude muset dostat, ale tady to je v pohodě. Tady to odkopu. On tady už na mě čeká. OK, pojď za mnou, yes. A máme tady hoglina, nebo spíš už ten nás hoglina, protože se přeměnil na jeho zombie variantu, tím, že jsem ho teleportoval takhle do overworldu. A je mi to hodně líto, ale budeme potřebovat teda novýho psa do zoo. Tenhle bohužel se musel obětovat. Máme tady novýho psa, ale já se bojím, aby on neútočil na ty ostatní moby. Potřeba by šel sem za mnou, tady ještě nejsou ty, na který by on mohl být naštvaný. Tak pojď sem do loďky, yes, máme ho v loďce. Tak tady ty mobové mezi sebou se chtějí zabít v týzo. To je docela, už to začíná být docela komplikovaný. Ale takhle v loďce by se ho měl udržet v klidu, on takhle nebude chtít nikoho zabít. Tady ho posadím, sedni si, dobrá, aby tady nedělal neplechu. No a je to v pohodě, pes je zpátky v zoo. Teď by se mohli zase připravit pár jednodušších mobů, relativně oproti tomu hoglinovi třeba. Tady ty mobové jsou totiž tady u mě na ostrově, úplně všichni. Jeden z nich bude úplně mega easy, to vezmu jenom do loďky. Je to koza, mám tady to, yes, ok, jedna z vás půjde se mnou do zoo. Jenom jedna. Tak, krása, pojď za mnou kozo a sedni do loďky, krása. Ok, ty achievementy jsou v tomhle světě fakt bugnutý, what the f. Ok, jo, příště to opravím. Ok, tak a vyplouváme s kozou v loďce a kozu dáme třeba rovnou sem. Výborně, máme ji tady. Hej, ok, ona je nějaká naštvaná na mě, what the f. A mně došlo, že já té koze sem musím dát strop, ona jinak vyskočí. Ok, ty kozy umějí skákat hrozně vysoko. Nejme si všechny nebo jenom některý, ale je musím sem dát strop, jinak vyskočí ven. Tak, výborně, máme strop. Tak a koze tady postavíme takový menší hory, bych to viděl. Tak dáme jí semi takhle menší řeku, co bude týct mezi horama. Ok, trošku sněhu na vrchol hor dáme, trošku trávy sem dáme. Tak a koza má výběh hotovej. Tak a další super jednoduchý zvíře, který musíme dostat do zoo, bude Elej. A jo, počítám ho jako zvíře, i když jako někdo by úplně nemusel. 2 tady necháme a jeden půjde se mnou. Ok, tohle dáme prostě na provázek a už se mnou, ne, rozluč se s kamarádama. Tebe dáme do zoo. Bude se mu tam žít, ale pěkně, já se o ně budu starat. Ok, tak a jedem do zoo. Tak, jsme tady. Ok, pořád budeme držet na provázku, výborně. Jo, kam s ním zajedem? Dámhle až úplně dozadu, třeba sem úplně do rohu. Ok, bum, já ho takhle tady přivážu. Ani jsem nemusel dávat to sklo nahoru, protože takhle přivázaný on neuletí, to bude možná lepší. Nevím, co mu teda postavím typu do výběhu. Ok, dáme mu sem takhle pár bušů, trošku listí. Ok, trošku trávy mu sem dáme, trošku moskarpetu, tak. Tak a LA má výběh teda hotovej. Další mob, kterýho tady taky mám, tady u mě na ostrově, je sniffer. To je samozřejmě zvíře, takový roztomilý, velký, ale on tady, ten je tady stejně v závodu, takový chudák, za barákem schovaný. Takže opustíme na svobodu a můžeš jít do zoo. Pojď za mnou, pojď za mnou, pojď za mnou, pojď do loďky. Nevypadá to úplně dobře, že by mohl jít do loďky. Dobrá, do loďky nemůže, takže to uděláme takhle. Okay, uděláme to jako s Elajem. Tak, projedeme se ve vodě. Ježiš, ty pán hrozně vtipně, on je úplně zrychlený. Co to je? Asi se mu úplně nelíbí plavání. Tak výborně, jsme tady, hele, pojď nahoru. Pojď sem, tak jo, a do jakého výběhu ho dáme, snifra ten? Pojď nahoru, už seš skoro vzal, výborně, máme ho tady. Jo, kam půjdeš, ale hlavně nikam nepadej teďka. Třeba takhle sem půjde. Tak, výborně. Ve výběhu mu vypěstujeme obří tady ten růžový strom. Ok, ten je fakt obří. To je úplně ten nejširší strom, co to mohlo, ne? Tak, já mám to takhle tady trošku ostříháme. Výborně. Máme teda tady krásný růžový strom, ještě sem dáme takhle trošku růžovýho listí, ok. Ale má tady docela tmu pod tím stromem, takže mu tady zavěsíme takhle lampy, ať se mu tady svítí. Ještě mu sem dáme trošku trávy, tak trošku tady toho, to jsem vzal, jakože by se mu to se mohlo hodit. Takováhle tady ta zeleně. Tak a snifferův výběh je oficiálně hotový. Podíváme se na to, jak to vypadá. Ok, už to vypadá hodně dobře, už to je skoro zaplněný, už jenom pár těch výběhů zbývá. Ta různorodost, prostě každý výběh jiný. V každém je ale jeden mob, i když to třeba není vidět. Dalších pár zvířat vezmu rychle, protože buď to bylo hodně otravné dostat do zoo, nebo celkem nudný. Jako první jsem dostal lamu, tu jsem prostě sves na loďce, postavil jsem jí tam takový menší hory a dostal jsem jí do výběhu. Další mob byl delfín, toho jsem dostal do výběhu pomocí takzvané letecké metody, kdy jsem na něj hodil slow falling. Sletěl jsem s ním z vysokého sloupu, jsem měl chycený na tom laně na vodítku a doletěl jsem s ním až do vody. To fungovalo překvapivě dobře, a tak jsem se rozhodl, že to udělám i s chobotnicí, kterou jsem potřeboval dostat do zoo, ale to už tak dobře nešlo. Ne, nechcete vědět, kolik pokusů to zabralo a jak dlouho mi to trvalo tam dostat chobotnici, ale nakonec jsem ji tam dostal. Výběh má docela jednoduchý, jenom štěrka, trošku vodní trávy a kelpu. Pak jsem postavil výběh pro lišku a pro lišku jsem zaletěla hodně daleko do lesa, kde jsem jí dal na vodítko a dlouhou cestu jsem jí ved sebou, no, to trvalo prostě jenom hodně dlouho. Ale jednoduchý mob, který jsem dal do výběhu, byla žába. Tu jsem jenom vzal k belík toho půlce nebo té malé žáby. Postavil jsem ten bájom, což je jeden velký strom a trošku toho bahna. No, dal jsem ho půlce, pojmenoval jsem ho a teďka už tam počkáme, než vyroste. Další zvíře, kterým jsem postavil výběh, byl lední medvěd. Toho jsem jednoduše prostě dal na vodítko a plul za mnou. A potom přišel čas na netopíra, což jsem myslel, že bude jeden z naprosto nejtěžších mobů dostat do zoo. Ale naštěstí pod výběhem, kterým jsem vybral, byla jeskyně, takže jsem jeskyně prozkoumal, dokud jsem nenašel netopíra. Zadělal jsem všechny díry, aby neletěl směrem, kterým nechci. Když odletěl, tak jsem pořád zmenšoval tu jeskyni, ve který on byl, až se dostal do mýho tunelu, který ho spojoval s výběhem. Tam byl další problém, protože se mu vůbec nechtělo letět nahoru tomu netopírovi, takže jsem musel použít strategii s water breathingem a troškou bublinek, který jsem nadal, a pak po chvíli vyletěl nahoru, konečně. Popravdě dostat sem netopíra nebylo lehký, ale čekal jsem, že to bude těžší. Ok, už tam zbývá jenom pár posledních zvířat a tyhle zvířata jsem si nechal nakonec, protože tyhle jsou hodně daleko. Takže jsem to vymyslel, ale půjdeme tady tím portálem do nedru. Tady ten portál zničíme. Tak, ok, aby nefungoval. Vrátím se zpátky do Overworldu, ale tady tím portálem. Tak a zajdem tady do toho portálu, který určitě už víte, že mě teleportne na střechu nedru. Tak a tady tu část světa využijem k přepravě těch mobů, co budou daleko. Tak to zkusíme, ty vogo. Doufám, že to jde na první pokus. Bum, portál je aktivovaný. Tady to mě teďka mělo teleportovat do toho portálu, co je v zoo. Výborně. Tak. Tady si uděláme takovouhle místnost, kam ty mobové přijdou, až je sem teleportnu, tak. Protože nechci, aby jen tak spadli do nějakého jiného výběhu, nebo aby se tady něco pokazilo. Takže sem radši uděláme takovouhle zábranu. Teď teda v nedru musíme letět tady tím směrem, protože tady je jeden biom, ze kterého potřebujeme dvě zvířata. To je biom džungle. Zkusím z džungle dostat dvě zvířata najednou do zoo, pokud to půjde, nejlíp. Jsme tady, ten portál je na stromě. Ok, to zrušíme. To se mi úplně nehodí. Dáme portál dolů. Takhle zapálím, ok, to by mělo fungovat, radši to zkontroluju. Jo, jsem tady, easy. A jdeme si pro tady ty moby. Tak já si musím nazbírat to, čím je ochočím. Hlavně toho jednoho. Potřebujeme trošku semínek. 8 by mohlo stačit. A jdem najít papouška. Toho totiž potřebuji přepravit do zoo. Vidím papouška, vidím papouška. Ok, výborně, máme tady dva. Jo, ochočím ho. Yes, výborně, máme ho. Výborně. Bude se za mnou teleportovat? Měl by, ne? Jo, krása. Papoušek je ten jednodušší mob z džungle, protože se za mnou teleportuje samozřejmě. Tady jsme u portálu. Ok, pojď za mnou, papoušku. Teďka jsem ho posadil, už by se teleportovat neměl. A já musím zaletět pro druhýho moba, což je samozřejmě panda. A nevím, jak daleko to bude, ty vogo. Jak daleko budu muset letět, jestli by se mě nevyplatilo udělat další portál prostě. Asi to uděláme, tak prostě postavím další portál. Tak musíme najít tady nějakou pandu a zapsat si její souřadnice. Ok, máme tady pandu. Tady v tom biomu by se měla spawnovat. Tady v té části džungle, kde je hodně bambusu. Ah, vidím pandu, vidím pandu. Panda spatřena. Tak jo, já ji pojmenuju, zapíšu si souřadnice, teď letíme zpátky, no a doufám, že postavím portál na správném místě, tak abych tady tu pandu mohl dostat do nedru. Jo, a kdyby se někdo ptal, proč v zoo není ocelot, což je taky mob z džungle, tak prostě je tam kočka, no a to beru jako, že to je ten stejný mob. To stejný platí i pro glow squid, pro osla a pro mulu třeba, jo. Tak, papoušku. Já potřebuji, abys šel do portálu. Se teleportuju s ním, doufám. Yes, jsme tady. Ty počkej tady, papoušku. Ne, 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 ne. Se mu v nedru nelíbí, sedni si. Teď, teda zajdeme na ty souřadnice, co jsem si napsal. Tak, tady by to mělo být. Minus 18, minus 595. Tady teda postavíme portál. Tyjo, teď tady budu mít tolik random portálů v nedru, to budu muset zničit. Výborně, jsem na stromě, to nechci. Máme tady pandu. Tady by ta panda někde měla být, je přímo pode mnou, ok. Tak jo, pando, hele. Postavíme portál tady. Tak, ty potřebujeme, aby šla do nedru. Hop, krása, je tam. Taky to bylo lehký docela. Tak máme ji tady. Ok, teď ji... Já ji nemůžu dát na vodítko, ale ne, tohle bude pěkně pomalý. Ok, nemůžeš jít do loďky? Yes, je v loďce, ok. Tohle bude možná rychlejší. Budu upřímnej. Ok, tak už jsme u papouška, výborně. Já ho dám, aby se za mnou teleportoval. A jedem dál. Ne... Tyjo, málem vletělo toho portálu. Tohle bude ještě dlouhá cesta. Tak, a jsme tady, konečně. Tak jo, kdo půjde jako první? Asi panda. Tak, pojď tam, vyskoč. Vyskoč do prčic, mi to vůbec nejde skákat. Ah, dobrý, je tam, ok. Teď ty, papoušku. Výborně, a jsme tady. Tak, panda tady počká si. Já tady najdu výběh pro papouška. Třeba takhle tady. Tak já by nemusel sedět, aby tady mohl lítat a bylo to zajímavější, tak ho tady přivážu jenom, tak. Teď se tady budeme spojovat, nebudu muset stavit střechu a zároveň nebudu muset sedět, aby tady prostě jenom neseděl celou dobu a nebylo by takový nudný, což je dobrý. Tak papouškovi sem dáme strom z džungle, dáme mu sem trošku džungle listí, tam ho se možná takhle víc, protože on stejně tady bude lítat, tak. Nice, uděláme tady takovou menší džungli, dáme mu sem trošku melounů. Ok, to vypadá dobře, hele. Výběh papouška je hotový. Teď je na řadě teda panda. O, ta žába je tady, ona je na útěku. Já jsem věděl, že ona vyskočí. Ještě jsem se podíval, já jsem se chtěl podívat, jestli už vyrostla. Tu budeme muset taky přivázat, hele, tak koukám. Ok, pojď sem, bum. A bum. Teď může vyskočit ven, ale daleko nedojde. Ale papoušek se za mnou pořád teleportuje, i když byl na provázku. Tak to nepůjde teda, tak se nám budeš muset sednout v džungli, no, tak hold nebude moc lítat. Teď je teda čas na pandu. Okay, který výběh jí dáme, hele, kde je ještě volno? Už to je docela zabraný tady, hele. Tady ten veprostřed bychom jí mohli dát, ten vypadá dobře. No a jo, a Sněhulákovi a Striderovi jsem musel dát střechu, protože za deště umřeli. Máme ji tady, krása. Mám tady ten podzol, někde bych ho tady měl mít ještě, ne? Jo, máme tady podzol, krása. Tak trošku listí sem taky dáme. Okay, tak ještě jí sem dáme trošku melounů. Výběh pandy je hotový. Bambus je krásně vysoký, vypadá to dobře, si myslím. A na dalšího moba budeme potřebovat tady to. A další zvíře je takový sporný, jestli to je zvíře. Ale jelikož má vyjméně fish, tak jsem uznal, že to je zvíře a je to silverfish. A taky jsem si říkal, že každá zoo potřebuje takovou tu sekci s tím hmyzem, s takovými těma pavoukama a nebo takovýma těma miniaturníma nebezpečnýma prostě zvířatama. Už tam máme pavouka, teď tam dáme silverfish a pak ještě jednoho moba mám, který by taky zapadal tady do té kategorie malého hmyzu v reální zoo. A jelikož v jednom strongholdu, který vím, kde je, tak tam jsem zničil spawner na silverfishky, tak budeme muset najít nový stronghold. Takže zaletíme tady tím směrem. A tady zkusím hodit oko z endu, ok, výborně, hele. Jde to jiným směrem, než je ten stronghold, o kterém vím. Já tady tak letím, ale mě došlo vlastně, že já nepotřebuju spawner, já můžu jít do toho starého strongholdu. Ty silverfishky jsou i prostě v těch random blocích okolo. Ok, no tak letíme zpátky. Jsem rád, že mi to došlo tak pozdě. Tak, tady máme ten první stronghold, ve kterém je zničený ten spawner. Ale tady bychom mohli mít silverfishku někde, ne? Jeden tady z těch bloků ji určitě bude mít. No, silverfishka! Yes. Potřebuju tě pojmenovat. Výborně. Pojď za mnou. Ok, běž do portálu. Yes, je tam. Ok, tak pojď za mnou. Teďka, můžu jít dát tady na to? By to bylo rychlejší, ne, nemůžu. A navíc teď mi došlo, že vlastně silverfish je reálný zvíře. Jakože nějaký jako je reálný brouk. Ok, no tak to musíme mít vzo, to rozhodně. Tak, jsme tady. Šla do portálu? Jo, šla. Krása. Silverfishka půjde třeba sem. A já si myslím, že jí bude muset celý výběh přestavět, protože ona by jinak zalezla tady do toho kamene. Může do těch bloků zpátky zalíst. Takže tady podle mě nemůže být žádný kámen. Musíme se na tom kompletně andezit. Okay, a myslím, že bych měl nahradit i cobblestone, protože do toho taky může zalíst. Tam dáme štěrk místo toho. Vyměníme podlahu. Tak a postavíme takhle tady random nějaký takovýhle vyvýšeniny. Tak přidáme tam takhle trošku detailu pomocí slabů a podobně. Tak a tady to myslím si, že bude pro silverfishku dobrý. Teď teda doufám, že jsem jí pojmenoval, jo, je tady. O, ale Arongolemovi se nelíbí. Ten se bojí tady, ten už by po ní šel, ty vogo, kdyby tam nebyl zavřený, tak pojď dolů. Krása, máme ji tady. Výborně, teď by neměla snad do žádného tady z těch bloků zalíst. A aby jsme dalšího moba dostali do zoo, tak stačí zabít jenom pár endermanů. Ok, a pak takhle v zoo hodit pár enderperel. Ha, je tady, máme tady endermite. To je taky takový brouk nebo hmyz by se dalo říct, takže jsem se rozhodl, že by tady v zoo měl bejt. A postavil jsem mu tady takovýhle mini end s věžema a trošku chorusem. A s tímhle by už měl být volný jenom dva výběhy. Tady ten, kde všechny ostatní už jsou zabraný. No a poslední dva mobové budou oba hodně daleko. Takže jdem do nedru a mám tady napsaný souřadnice, který mě teleportují přesně tam, kam potřebuju. Našel jsem to podle jednoho předchozího videa. A asi to úplně není nejbližší lokace, kde tady toho moba můžu najít, ale je to jistá lokace, takže nestrávím nějaký zbytečný čas prostě hledáním. Tak, 703 a 1975, ok. Tady postavíme portál. Bum, bum. Tak, jdem tam. A výborně, jsem přímo ve vesnici a máme tady toho moba. Je to velbloud. Mám tady pro něj sedlo, můžem na něm jet. On vlastně neumí skákat jako kůň, co? Ok, běž do portálu, Dobrý, je tam? Tak, a jedem zpátky. Ok, jedem docela rychle, ale i tak jsme docela daleko, takže to potrvá. Tak, a jsme tady. Výborně, velbloud jde portálem. A já jdu za ním, krása. Ok, ty si tady sedni, hele. Já mu ten výběh postavím a pak až tam s ním zajdu. Bum, má tady pouštní studnu v reálné velikosti, trošku písku, takovou menší poušť a taky trošku balíku sena. Teď si ho teda jenom vezmu a dojedem tam. Ok, tady to je nejlepší, tyjo, že se na ně můžu projet. Že můžu úplně jednoduše ovládat. Tak, jedem sem. Krása, velbloud je tady. A už tam teda zbývá jenom jeden poslední mob. Ok, no a schválně si uhádnete, jaký to je, než k němu zaletím. Musíme to vzít taky nedrem, protože je taky brutálně daleko. Tak, tady by ten mob měl být. Máme tady portál. Výborně, spawnu se v jeskyni. Přesně, jak jsem čekal, no, ale to mi nechcem. Tady ten portál zničím. Teď jenom musíme vyplavat ven. A jsme tady, na Mushroom ostrově. Tak a tady by měla být poslední krávomůrka tady. Všechno ostatní jsem tady zabil, očividně. Já jsem si sebou nevzal žádný seno, no, to snad vadit nebude. Okay, potřebuji se dostat na pozici toho portálu, co byl v podzemí, víceméně. Jmenuje se Dejte like, protože byste měli dát like, pouze to video dokoukali až sem. Tady někde, jo, tamhle to mám označený. Takže já si myslím, že kdybychom tady postavili portál, tak by to mělo fungovat. Bum, ok. A pojď tam. A máme ji tady. Nechoď zpátky! Dobrý. A teďka mě čeká další cesta nedrem směrem do zoo. Tak, jsme tady konečně, pojď tam do portálu. Výborně, máme ji tady, portál takhle zablokuju a zase ji jako první postavíme výběh. Tak, dáme sem jednu obří houbu, trošku menších hub, trošku vody. Perfektní. Já myslím, že krávomůrka sem může jít. Tak, a pojď tam. A výborně. Tak, a poslední mob je ve svém výběhu. Takže zoo je teda hotová a já si myslím, že to vypadá skvěle, ty výběhy, ty vogo, každý jiný, tolik barev, tady tolik různých bajovů, v podstatě tolik mobů. Já si myslím, že si to zaslouží dát like, pane bože, to jsem točil asi 8 hodin. To asi nejdelší video, co jsem kdy točil v životě. No, budu moc rád, pokud dáte like a naschledanou.